nasraný, jo? Chceš volat, chceš volat ty první, nebo já mám volat první? Tak já tady mám chlupatý kolo mrčuli na řezčo a já volat. Tak mám volat první. Jo, volej první, vole. Jsme zpátky a voláme. No dobrý den. Jsem Jana Chlupatý. To nejde, vole. Prosím, nesmějí se, mě se pak rozesmějíš, vole. Hej, ale pak se nesmějí. Tak zavolám ještě já, tak já to ještě stopnu. Ale dáme. Počkej, vole. Ty radši někam schovej, nemá se z toho poseru, vole. Ach jo, vole, to nemůžu už vůbec. Co takový šulý vyřez, vole? Tak jo. Sam. Už je zpět? 3-3. Kde 5-3-3? Co to je, Mkáš? Autovrakoviště Škoda. Autovrakoviště Škoda. Jak voláme? Aha, jo, takže já jsem teda dobře. Takže tak. A jdem volat. Pojď, dělej, pojď se vůj. Ne, ne, to mi jde taky, jo. Tak voláme. Vypni to, Milana. Cože? Wow. Za ně děláš sradu. Nech to. To je tak směšný, vole. RZ Captures. Čekaj, že to na... Takže já to zase na chvilku stopnu. Tak, jsme pět a mám další číslo. To se na to. No, konečně. Takže tak voláme. No dobrý den, já směr.
zmlátit? Takže já taká dnes zase... Dobrý den. Jsi pan chlupatý? Já jsem pan chlupatý. U vás objednat bonsai, čohají.